Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Skopalová alias Flexibabka. Děkuju moc krát. A tady máte takový malý pozdrav z Moravy. Z Moravy, aha, ano. Děkuju moc krát. Dneska to potřebujeme. Trošku metanolu, jo? Ano, ano. Děkuju moc krát. Můžu to tady nechat, ten salček? To tady můžete nechat. To třeba už něco přibíde. Jo. A já vám můžu dát pak domů na cestu minerálku, ale... Posaďte se. Tak, ano, Marie Skopalová alias Flexibabka. Flexibabka je vlastně pracovní jméno nebo identita paní Marie Skopalové na TikToku, ale i na YouTube a na sociálních médiích, Instagramu. My si tady ukážeme taky, v čem paní Marie jede, abyste měli představu. Tady se. Řeknu vám jednu životní pravdu. Ty nejlepší věci v životě tě udělají buď tlustou, opilou nebo těhotnou. No, paní Marie Skopalová pod názvem Flexibabka je nejen aktivní, ale i úspěšná. Začalo to na TikToku, že jo? Ano. Kdy? Loni nebo kdy? Letos, v létě. V srpnu. Aha, počkejte, já si tady vypnu jenom tohleto. Uh-huh. Ale letos v létě, že jo? Ano. To jenom, že mám brát lék. A... jak jste na to přišla? Jak jste na to přišla? Tak spíš na to přišla moje rodina. Tak. Rodina, no a vy jste byli úvody? A víte proč? Já vám řeknu, jak to bylo. Já jsem měla takový těžký období. Ano. Jo? Nebudu se o tom dál zmiňovat, protože to. Jako ano. To. A moje milující rodina mě z toho to všechno chtěla dostat. A oni jeli na dovolenou a tak řekli prostě, že mám jet s něma. No, já jsem si říkala, nepojedu, já jako tak jsem takový doma asi. Že? A oni řekli, ne, babičko, ty pojedeš, my už máme pro tebe letenky. Aha. Tak jsme letěli do Řecka a tam jsme pobyli 14 dní. Bylo to perfektně, výborné to tam bylo. No a můj vnuk, milovaný, ten mě řekl, babičko, pojď, budeme tady, si zařádíme. Jo. Uděláme si nějaký videjko. Tak jsme to udělali, nejedno. No a on říkal, a co bys za to řekla, když mi to dají na TikTok? A já říkala, víš co, zkusíme to. A tak jsme to zkusili a odezva byla... Špičková. Špička, špička na špičku. No víte, kolik máme teď už sledovanosti? Kolik? Teď máme, lajku máme 3,5 milionu. Lajku? Ano. Ty blázne, jste zalajkovaná. Já si co? No, to čumíte. To čumíte. Všichni asi. Mladí, hele, ole, a má 100 lajků a přijde paní Skopalová bác ho. Flexibabka. Flexibabka už, no. No tak počkejte, kolik máte teda? Lajků máte 3,5 milionu. 3,5 milionu a sledovanosti myslím, je tam 147 tisíc. 147 tisíc. Ano. Odběrat. A videí si myslím, že máme už tak 120. 120. Ano. A začali jsme v srpnu. Jsem začala. Začala. Ano. Já vím, já na to tak koukal, a on vám to, ten vnuk asi pomáhá ano, stříhat, ano. Že jo, on nebo tak. No. A i tohle to. Já to nachystám, udělám ze 2, ze 3 takový ty návrhy, něco třeba řekne, babi, to je blbý. Jo. Zkus to zítra znova, uděláme to, pustíme, anebo sama řeknu, ty, to je blbý. Zase začneme. Začneme, pustíme, třeba jeden den nic a pak mě to tak drpne, já dělá 2, 3 a fajné, fakt. Mě třeba to, mě to chytlo třeba večer v 9 hodin. Najednou to na vás vlítlo? Vletělo to na mě a já říkám, si já budu dělat, bylo 21 hodin. A já říkám, tak co, jdu do sklepa, vemu kladivečko a tak jsem to tak vymyslela asi takové, takovou vychytávku, rybuju, natočit a pustit jdu. A byla úspěšná. No, počkejte, ale vy jdete do sklepa a vezmete si mobil? Jo.
A točíte to i bez toho vnuka sama? Ne, natočím to, když nemůžu jako takhle udělat selfiečko, tak si zavolám vnuka, řeknu pojď a jdeme. On jdeme. Hned vedle bydlí, takže jo. To uděláme. Ale... Má radost, když takhle v noci voláte někdy? Ne, jeho to... Dostala myslíte jsem... se, jeho to baví. Jeho to baví, baví. To je můj kábr a kde ho mám, to syna? Tady ho mám. No. Ale houby tady. Tady ho mám. Tady, ho tady mám. Tam to byl pan Vodvárka, ten je můj. A tam mám chábrinku. Pan Vodvárka je tady. Je, Vovar. A to je moje chábrinka taky. Taky nepam. To je vnuk a vnučka. Jo, to je vnučka. No. No, ale no. Tak a vy, když tak selfiečko si natočíte sama jo, někdy? Jo. Čili to jako... Už jste zvládla, a když si ho natočíte, tak už ho neupravujete, nebo si ho i upravíte trošku? No, tak mě to udělá chábr. Jo. Tak jako víc, jako... Já něco tak, ale pomůže mě. Pomůže, nebo muziku k tomu vybrat? Muziku, to, no, to si vyběru a mám ráda. Víte, koho mám ráda, no. Já? Rapera. Rapera, jo. Rapera. Kterýho? Dollar Prince. Dollar Prince. Dollar Prince, jo. To je rap, to je... To vám tak poskočí všecko, to čučíte, fakt. No, to já vím. Bože? No. Tak toho máte nejradši, ale já se si všiml, máte takovou rytmickou muziku k tomu. No, a těch videí tam máte plno, baví vás to? Baví, moc čtete si baví. Ty reakce, co vám čtu, píšou? Čtu. Jo? Většinou... Oni někdy jsou hnusný taky, někdy. Někdy je, ale mě to jedno, víte, já to tak přehlídnu, ale má nárok na to, ne? Jo, aby má, to napsal. No, dobrý ho zabanovat. Ale a na mě nečumí. Ne? A na mě nečumí, nedívá no, se. Nebaví ho to, tak se nedívám, ne? No. Co se dívá? A já vám něco řeknu. Dívat se je jedna věc, ano. Dělat druhá a kritizovat je ta třetí. No ne, ale máte no? Pravdu, když se ti to nelíbí, tak proč na no, to tak chodí? Proč tam na to čučí, že? No, no to je divot toho. No tak to vás teda tak zaujalo, že teď je to vaše velký hobby, že jo? Je. A vlastně vám to teda pomohlo? Je, ano, moc. Jo? To by se to dalo doporučit pro lidi, když jsou nějaký to tísni. To by měli, fakt. Jo? A máte nějaký plány, tak to je ze dne na den, ale to je ze dne máte... na den, ale mám, tak jak si můžu plánovat, já už babka. Proč byste si neplánovala? Já můžu plánovat, že to budu dělat den ze dne, no? Ale aby si do budoucna plánovala. Ne, to já vím. No, ale tak znáte to, no. Už jedete všechny sítě, ne? Znám ještě to. Ještě ne. Já dokonce jsem si sem nebral ani auto, ale vy jste ještě podle mě mladý, pane Kraj. Ještě jste mladý. Vy toho máte před sebou. Já jezdím všude taxíkem, abych zbytečně neplánoval zpáteční cestu. To je ono. To je ono. Hele, ale tak začalo to na TikToku. Mm-hmm. Instagram, tam jedete, taky jsem koukal, že tam máte odkazy tam na TikTok. To jsme začali, no, jako tak jsem to tam šupla. Šoupla? No. YouTube taky jedete, že jo? Ale málo ještě. To rozjíždíme. To rozjíždíte. Ano. A vy to chcete nějak odlišovat, nebo to spíš všechno využijete na těch platformách? To se uvidí. To se uvidí. Mm-hmm. A něco jste stáhla už taky, jo? Něco že se jsem vám to nelíbilo? No. Nebo tak? Ale my to tam hodíme a vidíme, že prostě je to takové nějaké, říkám, stánu. To, dej to pryč. To dáme to pryč. A pak si zapomene na to, že to bylo blbý a pustí se znova. A jo. Prosím vás, a co tomu říkají vaše vrstevnice, přítelkyně, sousedi? Řeknu. Sousedi ticho. Ticho. Ale oni o tom vědí. A bydlejí protože... tam, nebo stěhovali se nic? Ne, oni tam jsou a jsou ticho, ale ti jejich vnoučci, ti mě oslavují a píšou. Takže oni to stejně ví, protože přijde za babkou vůka, no, podívej, se skopalka je v televizi, nebo to na TikTok. A sousedi dělají jako, že o tom jako, že nic, neví. No, já taky ne. A teď, když máte ten covid a jinak vylízá, je to zavřený doma. No tak jsou zavřený doma. Jsou živí? Jsou živí. A já si kolikrát, věřte, že si kolikrát myslím, jestli žije? No, jestli třeba půl roku nevychází, jak už je to divný, že jo? No ne, ale tak to by mělo být pro ty vaše přátelé a známí a okolí povzbudivý. To by mělo být. Že jste taková aktivní a má to odezvu, no, vám to dělá a měli dobře. By chuť žít a nestarali by se, co je a co není a co to. No tak co? No. A vy máte chuť žít, čo? Teď jsem nabila si, já tak jedu na plný plyn. A jedu a jedeme dál, že říkám, to mě to nebude. No.
No, a to je o to větší radost, že jste měla těžkou situaci. No, osobně. Já jsem, no. Že jo? Uh-huh. Tak o to... Velice těžkou. No, o to je to vzácnější. A ty moje děti, milující rodina, ta mě z toho dostala. Dostala. Ale ještě teda, víte, nesmím jako... Se v tom tak jako tak, ještě tak plavu po vrchu. Jo. No. No, ale tak je to ohromný, je to, že tahle ta náplň vás ano, odvedla myšlenkově k nějaký radosti ano. zase. A pocitu naplnění. A to by měli ti starší lidi taky dělat. Prostě, že přijdu na jiné myšlenky, jo. tím pobaví i ti mladí lidi a ukáže jim prostě, že se dá i tak pobavit na TikToku. Víte? A já jsem byla pozvaná do vile, ještě to vám řeknu. Do čeho? Do té vile, jak tam je. Do vily. Jo, do té vily, no, vidíte. Do vile. Morava asi se nezapřel, že? No ne, tak ono, do vile, to vypadá to nějaký město vil. A mě šlo o to, jestli šlo o barák nebo o oni mě pozvali tam, no. Pozvali mě tam a já jsem poprvně, jsem byla nějaká nachlazená, jsem to odmítla, potom zase. A pak jsem se podívala na to a viděla jsem tam paní Hruškovou, jestli vám to nic neříká, no. taková blondýnka. Ano. No. A tam tak se škaredě k sobě chovali. Ona, jak se je nazývala tam, oni ji nebudu jmenovat, protože... A i děti, ne, to se nesmí, že? Já bych řekla nějaké spíš. Můžete, my to vyndáme potom, no. Ale nebudu to říkat, vám to pošeptám. Chcete? No, šeptejte. Píčo. Píčo jí říká. A tak se dohadovali, že jsem si řekla, tady pro mě tečka do té společnosti nepůjdu. Fakt, tam nepůjdu. Ne, to není pro mě proslušňáka. A která je moje vodička, že by se napila taky? Tady je vodička. Děkuju. To je vaše. A to je čistá voda, že? Doufáme. Ona teďko má být dražší, tak si dejte víc, když to. Ale je dobrá. Je dobrá. Marie Skopalová, Flexibabka. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.